Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze série Eurotruck Simulator 2 spojeného s fyzikou, s nějakým povídáním o fyzice. A dneska mě čeká cesta z Reméše do Lyonu, povezu konzervy s tuňákem. A vidíte, že to je podle navigace 580 km, možná to bude trošku víc, protože já jsem si opět nastavil, že chci jet po okreskách, takže se vydáme na putování po Paříži. No a z té fyzikální stránky bych se dneska podíval na nějaké veličiny a na jejich jednotky. Takže dejme na to, já přijmu zakázku a můžeme vyrazit. Já jsem po minulé zakázce v Reméši koupil garáž, takže já stojím před svou garáží. To znamená, nastartuji, rozsvítím. Tak, rozsvítím. A vypnu ruční brzdu, tady zapnu stěrače. Dneska nemám palubní desku, nemám tady mobil. A přiznám se, vybil se mi, já jsem si nevšiml, že je vybitý. Takže já stejně vlastně tam mám to samý, co mám i před sebou na palubní desce přímo ve vozidle. A tady mám klasicky nalevo informace o zakázce. Takže konzervy s tuňákem do Lyonu 13 314 euro. A já nyní musím dojet jenom na nakládku. Takže já bych se tu trošku otočil. Doufám, že někde něco netrefím. Nevím, jak to tu ještě úplně vypadá. Garáž mám krátce. Tak rovnou popojedu ještě trošku dopředu. No a jak už jsem říkal, z té fyzikální stránky, z toho fyzikálního povídání, bych se dneska podíval na fyzikální veličiny a jejich jednotky. Já opět nejdřív se tady vymotám z města, zapojím návěs, a jakmile se dostanu někam na cestu, na dálnici nebo i na okresku, tak bych začal s nějakým povídáním. Takže já tady musím doleva. Jinak hraju single, tohle to není mulťák. Myslím si, že ten single je na tohle to lepší, protože tam mám i vlastně okolní provoz. Tamhle napravo už vidím připravený návěs, takže se tam tady přesuneme. Tak tohle je skutečně konec. Tak, tady skočíme přes retardér. Super, zapojíme tedy návěs, no a vyrazíme do Lyonu. Já jsem zvědavý, bylo v navigaci 580 km, kudy mě to bude hnát, když mi to tam vezme ty okresky, tak kudy mě to požene. Tak, takže tady připojíme. Všechno je připraveno, můžeme jet. 677 km a 10 hodin. Takže všechno je připravené, jak říkala paní poslečna, můžeme tedy vyrazit. Takže já tady vyjedu z areálu, vymotám se z města a začnu nějaké to povídání o té fyzice. Opět to bude takový mix vlastně timelapse a klasické video komentované, protože samozřejmě těch 670 km chvilku potrvá, než odjedu. Takže z toho důvodu bych tam do toho dal i nějaký timelapse. Takže já se teď tady musím jenom vymotat z města. Tady opět na křižovatce doleva. Odbočte vlevo. Tak, já zkusím v dnešní sérii nebo v dnešní epizodě i méně používat brzdu a více používat retardér, který mám tady na tomhle tlačítku. Tak, tady opět. Tady opět budeme odbočovat vlevo, ale až na konci, tohle je na benzínku. Tak koukám, zelená vlna. Akorát, že tady musím dát přednost proti jedoucím vozidlům. Takže počkáme. A mě pouští. Dík. Tak. A ujíždíme ještě tady za chvilku. Bude odbočka na konci doprava, tady přes kruháč. A budeme konečně venku, budeme na nějaké dálnici. Takže tady samozřejmě na kruháči opět zpomalit. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Tak, druhý výjezd to znamená, že máme jet rovně. Tak, tady hned první, takže
Jdeme retarder. Tak, super. A už se konečně pomalu, ale jistě dostáváme ven z města, opouštíme Remeš a uháníme směr Lyon, nebo uháníme zatím. Slovo uháníme úplně použít nemůžu, protože samozřejmě jedu 40 tady do těch zatáček, tak nyní můžu zrychlit. Zatím řazení mám nastavenou stále lichou řadu, ale určitě bych se rád i podíval na to, jak nastavit pravou řadu a jak to vlastně, jak to, nebo ne pravou, ale sudou řadu, abych tam mohl dostat i 12, i rychlost 12. Takže já to rozjedu na nějakých těch 90, respektive zapnu tempomat, na tady páčkou si tam hodím nějakých těch 88 a můžeme jet. Takže když se nyní vrátím trošku k té fyzice, nebo začnu něco o té fyzice, tak samozřejmě minule jsme si tak nějak trošku řekli, co to fyzika je, proč je fyzika důležitá. No a dneska bych začal povídání o nějakých fyzikálních veličinách, fyzikálních jednotkách, které určitě jsou také velice, velice důležité, protože bez nich bychom nemohli ve fyzice vlastně dělat vůbec nic. Já teď jedu nebo vezu vlastně 18 918 kg konzerv s tuňákem. Samozřejmě, kdybych řekl, že vezu 18 000 konzerv s tuňákem, tak by to bylo úplně něco jiného, než když řeknu 18 000 kg. Jo, určitě v tom všichni slyšíte nebo cítíte ten rozdíl, že samozřejmě nemůžu říct, že vezu 18 000 konzerv s tuňákem anebo 18 000 kg, protože samozřejmě předpokládám, že jedna konzerva není kilogramová, že je to většinou čtvrt kila, takže já vlastně vezu de facto 18 000 krát 4 konzerv. A i proto samozřejmě jsou velice důležité fyzikální jednotky, protože když potom ve fyzice něco popisujeme a mluvíme o nějakém množství nebo něco takového, tak samozřejmě musíme používat nějaké označení toho množství. Jo, ať už je to množství, bacha, tam je bouračka, ať už je to množství, ať už je to nějaká velikost, ať je to nějaká hodnota čehokoliv. To samé, když já teď řeknu, že jedu pomalu. Jo, pro mě třeba 60 v dešti, v noci, na neznámé okresce je, řekněme, rychle. Pro někoho jiného je to pomalu, takže já samozřejmě nemůžu popsat pohyb toho kamionu jenom formou rychle pomalu. Jo, protože mi třeba přišlo, že já jedu pomalu, nebo že jedu pomalu než ostatní a vidíte, že tady jsem dojel traktor a ten jede ještě pomalej. Jo, vidíte, že nám rychlost padla někam na 30. Takže i z toho důvodu samozřejmě musíme ty fyzikální veličiny a hlavně jednotky používat. Jak se značí fyzikální veličiny, nebo jaké fyzikální veličiny známe, jaké fyzikální veličiny máme a jak je značíme? Samozřejmě každá fyzikální veličina má svůj název a má svoji značku. Jako značka fyzikální veličiny může být nejčastěji klasicky písmenko z abecedy, případně to může být i písmeno z řecké abecedy. Jo, když se budeme bavit o nějakých třeba konstantách, ať už je to kapa, jo, takže například třeba kapa nebo nějaké jiné konstanty, tak tam se potom používá vlastně řecká abeceda. Tak, co myslíte vy? Stihnu to před tou zatáčkou? Snad jo. Ajajaj, tohle to bude jen tak tak. Pardon, páni hasiči. Tak, bylo těsně. Tak, takže zpátky k těm jednotkám. Takže každá fyzikální veličina samozřejmě má svoji značku. A kromě toho, že má svoji značku, tak drtivá většina z nich má i svoji jednotku. No a protože samozřejmě je důležité, aby v tom byl nějaký systém, aby když třeba pojedu také s tím kamionem a pojedu přes Evropu, pojedu třeba řekněme z Polska třeba do Španělska, takže pojedu přes Českou republiku, dejme tomu na Německo nebo na Rakousko, dolů na Francii a tak dále, tak abych prostě měl stále ideálně stejnou jednotku. Aby se někde rychlost třeba neuváděla v kilometrech za hodinu, někde jinde se neuváděla zase trošku v něčem jiným.
Víte, že samozřejmě tady je, jsou výjimky. Jsou výjimky, ať už je to vlastně třeba Amerika nebo Anglie, kde se stále používá, vlastně používají míle. Jo, používá se tam místo metrů, se tam používají míle. Ale to je trošičku vlastně něco jiného, to je trošičku taková výjimka. Já tím myslel to, že samozřejmě bylo třeba udělat nějaký systém, zavést nějaký systém jednotek, aby všichni potom hovořili ve stejných jednotkách. Aby prostě v dnešní době, kdy opravdu je všechno de facto globální, tak aby když... Tak, teď jsem právě dostal pokutu, protože jsem tam jel moc rychle, jsem jel rychle, i policajtům se zdálo rychle, takže jsem dostal 50 000 pokutu právě. Já tam přehlíd značku, tam nejspíš byla nějaká omezená rychlost. Nevadí. Ale v dnešním globálním světě samozřejmě jde o to, že nějaký architekt nebo nějaký konstruktér třeba i u nás v České republice něco vymyslí, něco nakreslí, potom někde třeba v Číně se to vyrábí a třeba v Německu se to prodává. No a samozřejmě je důležité, aby když ten konstruktér něco nakreslí a používá tam nějaké rozměry, používá tam nějaké hodnoty elektronických součástek, ať jsou to nějaké kapacity, induktance a podobné věci, tak aby ten technik, ten montér třeba v Číně věděl, co má použít, aby samozřejmě tomu rozuměl. Aby to pro něj nebyla jakoby španělská vesnice, když to taky řeknu. Jo, aby on prostě nevzal své pravítko a tam neměl 10 cm jiných, než má ten Čech na tom pravítku 10 cm. Proto samozřejmě je důležité, aby to bylo trošičku všechno takový globalizovaný. No a jak ty jednotky dělíme? Jaké jednotky máme? Co jsou to takzvané základní SI jednotky nebo základní jednotky SI soustavy? Co jsou to doplňkové jednotky nebo respektive základní veličiny a jednotky doplňkové veličiny? Co jsou to odvozené veličiny? To si řekneme zase za chvilku. Takže já bych nyní pustil takový krátký timelapse tady na té okresce. No a za chvilku bychom si řekli něco o tom, co jsou to tedy jednotlivé druhy těch veličin a jednotlivé druhy jednotek. I can show you what love's supposed to feel like. I can show you what love's supposed to be. I can show you what love's supposed to feel like. Tak, já pomalu začínám pociťovat únavu, to znamená, že tady navštívím toto odpočívadlo, jenom vycentruji si pohled, a navštívím toto odpočívadlo, kde se vyspím, protože podle ukazatele mám hodinku do stavu kompletního vyčerpání. Jenom věřím, že tady někde bude parkovací místo na vyspání, jo, tamhle by mělo být. A jak stojí ten osobák, tak doufám, že tady někde bude odpočinková zóna, ale měla by snad být. Takže tady k jenom na osobáky a tady k, a jsem projel špatně, tak já tam budu muset asi tam budeme muset couvnout.
Takže já doufám, že nikdo tady nepojede. Protože jsem to tam trošku neodhad. Co tamhle pohybuje zrovna jeden. Najel jsem špatným směrem na tu benzínku. Takže tady by mělo být parkovací místo. Tak to tam zkusíme dát. Já doufám, že to bude parkovací místo. Použím tady něčím trávník. Teď kamion zleva. A jo, vím, že si unavený, už zívá. Takže já to tam zkusím ještě srovnat. Se úplně nepovedlo, ale nevadí. Aspoň vím příště, kudy na tu benzínku pořádně najíždět. Tak a teď už jsem na obrubník. Tak a jim to tu trošičku zničím. Ou. My si trošku zaskákali. Tak uvidím, když se teď vrátím zpátky na silnici. Už mi to dovolí se tady vyspat. Super. Tak, vypněte motor a můžu jít spát. Takže vypnu motor. Nestojím moc inteligentně. Což samozřejmě úplně nevadí, asi si myslím, v tuhle tu chvíli. Tak a jdu spát. Super, takže máme odpočato, takže nastartuji. Rozsvítím, odbrzděno mám, jedničku mám a můžeme vyjet. Máme 6 hodin večer, takže pojedeme víceméně na noc. Ale to vůbec nevadí. Tak, já aspoň vím pro příště, kudy pořádně na tu benzínku najíždět a kudy po té benzínce se pohybovat. Trošku jsem myslel, že když projedu tady tím levým směrem, že tam taky občas jsou tam vlastně i podélné parkovací místa pro kamiony. Na téhle jste nebyli. Každopádně, já se dám opět do pohybu, do cíle mi chybí 400 km. Jedu do Lyonu, vezu konzervy s tuňákem, vezu skoro 19 tun. Této pochoutky. Takže vyrazíme. Já zapnu tempomat. Hodím na tempomat tak 86 a můžeme uhánět. De facto můžu vlastně třeba tady až 90. Já tam úplně těch 90 nechci, abych někde pak z kopce si to nepohlídám a spadnu do takzvaně závodních kilometrů, což úplně se mi nechce. Tak a já se vrátím zpátky k povídání ohledně fyzikálních veličin a fyzikálních jednotek. Takže jak už jsem říkal, bylo třeba určit nějakou soustavu. Udělá se soustava takzvaně SI veličin, SI jednotek. Tahle ta soustava obsahuje několik částí. Taková ta nejzákladnější a nejhlavnější a jedna asi z nejdůležitějších částí jsou takzvané základní veličiny a jejich jednotky. Těchto základních veličin soustavy SI je 7. S některými z nich se setkáte už na úrovni základní školy. Některé z nich používáte dennodenně, některé z nich de facto třeba ani nikdy nepoužijete, pokud budete studovat třeba nějakou střední školu, která nebude úplně, ani nechci říct zaměřená na fyziku, ale kde prostě tu fyziku nebude mít takovou hodinovou dotaci, bude mít třeba jednu hodinu týdně jenom v prváku nebo něco podobného. Jaké jednotky jsou to? Teď samozřejmě ideálně, kdybyste si vzali papír a sami si je sepsali, jaké jednotky si myslíte, že to jsou, tedy aspoň pro ty, kteří aktuálně tedy navštěvují školu a učí se třeba zrovna jednotky, bere se to většinou na začátku prváku, tedy aspoň na našem typu školy to probíráme na začátku prváku. Takže těch 7 základních SI jednotek, občas jsou tam jednotky, které jsou trošku i překvapivé, protože někoho napadnou úplně jiné jednotky, napadnou jednotky, které tam vlastně nejsou. Takže taková první základní SI jednotka je délka. Délka, která se značí ve fyzice písmenkem L, případně samozřejmě semka můžeme započítat i dráhu, která se značí písmenkem S. Další písmenka, která se můžou používat tady pro to označení, jsou třeba H,
jako nějaká hloubka nebo výška. Může se používat x jako nějaké prostě označení vzdálenosti. Samozřejmě zrovna u té délky je ta značka té veličiny hodně taková specifická. Jo, protože záleží, co vlastně značíme a stále mluvíme o nějaké délce, o nějaké vzdálenosti. Každopádně délka. No a základní jednotka délky je metr. To asi všichni víte, že základní jednotka délky je samozřejmě metr. Takže metr značíme M. V běžném životě se používají ještě další takzvané násobky toho metru, ať už je to třeba kilometr nebo centimetr. Ohledně násobcích nebo násobky a třeba různé díly té základní jednotky, o tom bych povídal asi až příště, to už dneska nestihnu. Ale samozřejmě první délka a metr. Druhá nebo další, já úplně jako nerad používám první, druhá, protože oni úplně nemají své určené pořadí, že by jako metr byl první, protože je nejdůležitější nebo něco podobného. To ne. Ale jedna z nich, druhá z nich a tak dále. Takže druhá je hmotnost. Hmotnost se značí M a její jednotka je kilogram. Kilogram se značí kg. Tady u kilogramu řeknu, že je to jedna z mála, ne-li snad jediná jednotka, u které už ta základní, vlastně ten základní tvar obsahuje tu předponu kilo. Jo, protože u ostatních vlastně nemáte to kilo, nemáte kilometr, nemáte, já nevím, kiloampér a tak dále, ale u hmotnosti je to kilogram. Tak já tady jenom zaplatím 15,53 za dálnici ve Francii. A další základní SI jednotka je čas. Čas se značí malé t. Ono většinou to označení té veličiny vychází třeba z anglického slůvka. Jo, takže čas malé t jako time. Víte také, že pro některé veličiny můžete třeba ve starší literatuře najít jiné označení. No, já teď trošičku přeskočím, ale když jsem u toho označení, tak třeba taková mechanická práce. Dneska se značí dvojité V jako Word. Dříve můžete ve starších učebnicích, starších sbírkách najít A jako Arbeit. Jo, takže samozřejmě tady to označení může se v průběhu měnit. Takže třetí tedy byl čas. Čtvrtá základní veličina SI soustavy je elektrický proud. Elektrický proud se značí velké tiskací písmeno I a jednotka je ampér, velké A. Tak já tady jenom zpomalím, tady to nějak žije. Tak doufám, že mi tam teď s tím autobusem nevlítne. Super, nevlít. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Tak, takže elektrický proud i ampér. Zase věc, kterou... Co to bylo tady? Držte vlevo. Co by to mal domě nacouval skrz vodidla? Fuj. Tak, odbočte vlevo. Takže další, pátá, nebo pátá v pořadí, je takzvaná termodynamická teplota. Termodynamická teplota je teplota, která se neudává ve stupních Celsia, ale udává se v takzvaných kelvinech. Co je to kelvin a jaké jsou převody, k tomu bych se určitě během našeho povídání o fyzice dostal třeba zase někdy příště, někdy až budu mluvit právě třeba o teplotách. Takže kelvin, takže termodynamická teplota velké T, jo, pozor, termodynamická teplota velké tiskací T. Takže když někde uvidíte u teploty velké tiskací T, očekávejte jednotku kelvin. Potom se používá pro teplotu ještě malé T, a tam je jednotka vlastně ten stupeň Celsia, to, co známe. Ale ta základní je termodynamická teplota. Šestá v pořadí je takzvaná svítivost. Svítivost se označuje velké tiskací I. No a pokud jste pozorně poslouchali, nebo máte o tomhle tom nějakou představu, tak už jsem jednou velké tiskací I říkal. Já už to velké tiskací I použil pro elektrický proud. Samozřejmě písmen v abecedě, ať už vlastně v naší klasické, nebo když bychom do toho započítali třeba i řeckou, tak těch písmen je daleko méně, nebo méně. Není jich tolik, jako třeba těch fyzikálních jednotek a veličin. Takže se občas stane,
že stejné písmenko se používá pro dvě různé fyzikální veličiny. Ono naštěstí, samozřejmě to jsou většinou třeba veličiny, které se úplně spolu nepoužijou. Jo, i když se můžou samozřejmě objevit v jednom příkladu, třeba někde v jedné souvislosti, ale potom zase nastupuje jakoby druhá část, nastupuje nějaký celkový kontext toho příkladu, toho problému a nastupuje hlavně i ta jednotka, podle které poznáte, o kterou veličinu jde. A poslední, a u té svítivosti mám pocit, že jsem ještě neřekl jednotku, takže jednotka svítivosti je kandela. Značí se to CD, CD neboli kandela. Jo, to je svítivost. No a poslední je takzvané látkové množství. Látkové množství se značí N, jednotkou látkového množství je mol a značka molu je zase nápis mol, jo, nebo prostě píše se mol, nemá to žádnou svoji specifickou značku. Takže tohle je 7 základních SI jednotek. Když to jenom vlastně shrnu, tak je to délka, hmotnost, čas, elektrický proud, termodynamická teplota, svítivost a látkové množství. Kromě těchhle z těch 7 základních SI veličin a jejich jednotek, jo, takže samozřejmě to, co jsem jmenoval, to jsou veličiny, jo, takže veličiny, délka, hmotnost, čas, elektrický proud, termodynamická teplota, svítivost, látkové množství, to jsou veličiny a jednotky metr, kilogram, sekunda, ampér, kelvin, kandela a mol, látkové množství a mol. Kromě těchhle z těch základních, potom můžeme v celém tom systému najít dvě takzvané doplňkové. Doplňkové veličiny jsou takzvaný radián, nebo respektive, když mluvím o veličinách, tak je to úhel, rovinný úhel a prostorový úhel. Rovinný úhel neboli radián, prostorový úhel, jeho jednotka je steradián. Tohle jsou hodně specifické veličiny, s kterými se víceméně na základní škole nepotkáte. S tím steradiánem se de facto nepotkáte pořádně ani na střední škole. Jo, takže tam někde třeba potom u nějaké svítivosti na něj narazíte a nějaké látky na světlo, na optiku. Jinak se víceméně ani pořádně se steradiánem na střední škole nepotkáte. Takže tohle jsou doplňkové veličiny. Jo, jenom abych to vlastně řekl kompletně, že nějaké takové veličiny také jsou. A potom taková největší skupina, kam vlastně patří všechny zbylé fyzikální veličiny, tak jsou takzvané veličiny odvozené. Mezi odvozené veličiny patří všechny ostatní veličiny, které vás můžou napadnout. Takže ať už je to třeba rychlost, jo, když se pohybujete nějakou rychlostí, samozřejmě měl bych taky řadit. Takže ať už je to rychlost, ať už jsou to třeba otáčky za minutu, proč ne? Ať je to perioda, frekvence, výkon motoru, nějaká energie a tak dále. Takže ať už je to cokoliv, tak to se všechno udává. To jsou takzvané odvozené jednotky. Proč máme nějaké jednotky základní? Proč zrovna těch 7 jsou základní jednotky? A proč zbytek patří mezi jednotky odvozené? To si řekneme zase za chvilku. Takže já bych nyní zase urazil pár kilometrů jako formou timelapsu. No a potom ještě před Lyonem bych právě řekl něco o tom, proč jsou nějaké jednotky základní a proč jsou nějaké jednotky odvozené.
chybí posledních nějakých 90 km tady podle navigace do Lyonu. Takže bych dokončil to své povídání o fyzikálních veličinách a jejich jednotkách. Řekl jsem tedy před chvílí, že máme nějaké základní veličiny, jaké veličiny to jsou. Řekl jsem, že každá veličina, nebo ne každá veličina, ale drtivá většina veličin má svoji jednotku. Jsou potom i takzvané bezrozměrné veličiny. To jsou veličiny, které se nejčastěji udávají poměrově, že je to poměr mezi něčím, takže například třeba účinnost nebo koeficient smykového tření. To jsou vlastně takzvané bezrozměrné veličiny, nemají svoji jednotku. No a říkal jsem, že řeknu, proč zrovna těch 7, které jsem jmenoval, jsou základní a proč ostatní se udávají jako odvozené. A ten rozdíl nebo ten fígl je v tom, že pomocí těch 7 základních já mohu vyjádřit jednotku všech ostatních odvozených veličin. Kromě těch 2 speciálních, jak jsem říkal, těch doplňkových, těch ohledně úhlů, tam je to trošku jinak, ale všechny ty odvozené mohu vyjádřit pomocí těch 7 základních. Takže řekneme si takovou jednu úplně ukázku, co tím myslím. Takže já se aktuálně pohybuji rychlostí nějakých 40 km za hodinu. Samozřejmě kilometry za hodinu nejsou pro rychlost základní jednotka, jo, ona každá veličina má ještě jakoby základní jednotku. Jednotku, ve které by se měla udávat ve fyzice. Takže pro rychlost jsou to metry za sekundu. No a tady právě vidíte, to, nebo slyšíte to, co jsem říkal, protože rychlost metry za sekundu. Dráha lomeno čas. Použiju tam 2 základní SI jednotky. Nebo když si vezmeme třeba takovou periodu. Perioda, její jednotka je sekunda. Jo, nebo když si vezmeme třeba zrychlení. Metr za sekundu na druhou. Zase metr za sekundu na druhou. Ale samozřejmě jsou i fyzikální veličiny, které mají jakoby svoji speciální značku nebo speciální jednotku. Takže jako takový příklad může být třeba síla. Jednotka síly je Newton. Ale i ten Newton lze vyjádřit pomocí základních SI jednotek. Protože Newton já mohu napsat jako kilogram krát metr krát sekunda na minus druhou. To je vlastně Newton. Jo, kdo je na základní škole, tak třeba teď úplně neví, jak to myslím. Kdo je na škole střední, tak ten by to měl vědět. A má za sebou prvák, tak by tohle měl vědět. Měl by vědět, že Newton je kilogram metr sekunda na minus druhou. Jo, že třeba, já nevím, tlak, Pascal, je kilogram krát metr na minus první krát sekunda na minus druhou. A tak dále. Jo, takže samozřejmě to na minus druhou, na minus první, zase úplně ti z vás, kteří chodí třeba na základku, úplně neví, co tím myslím. Když řeknu metr za sekundu, metr lomeno sekunda, tak já místo toho lomeno sekunda mohu použít sekunda na minus prvou. Jo, a napsat, že je to metr krát sekunda na minus prvou. Tak, teď jenom trošku odpočím, já se furt tady tenhle autobusák, ten jako už mi chce předjet nějakou chvíli. Já mu tady snad za chvilku uhnu. Takže proto jsou tyhle ty veličiny základní, protože opravdu pomocí těchto veličin a jejich jednotek, pomocí těch 7, já můžu vlastně odvodit všechny ostatní fyzikální veličiny, respektive všechny ostatní jednotky fyzikálních veličin. Hodně často tohle to bývá třeba u přijímacích zkoušek na vysokou školu. Jo, vyjádřete třeba Newton v základních SI jednotkách, nebo vyjádřete třeba volt v základních SI jednotkách. Všechno lze vyjádřit v těch základních SI jednotkách. A potom jsou samozřejmě i určitá specifika fyzikálních veličin, která se třeba v hovorovém životě úplně nepoužívají. Protože kdyby se v hovorovém životě používaly, tak by člověk vypadal jako robot. Ale jedna taková základní věc, kterou určitě je dobré, abyste věděli, abyste si pamatovali, protože si myslím, že většinou i váš učitel fyziky vám za to bude nechtří nadávat, ale bude vám říkat, že to máte blbě. Tak jednotka času je sekunda. Vteřina není
po fyzikální stránce jednotka času. Vteřina je jednotka úhlu. Je to jednotka z geometrie. Víte, že úhel má stupně, minuty a vteřiny. Takže vteřina není jednotka času. Jednotka času je sekunda. Takže na tohle opravdu pozor. Nepište ve fyzice, byste teda neměli psát, že čas je 5 vteřin třeba, nebo že něco bude trvat 5 vteřin a tak dále. On je tam i problém v tom, jak to zapsat, jako 5V, tak se vám to bude plést třeba z rychlostí, která se právě V značí. Jo, takže na tohle to opravdu pozor. Protože mi zbývá kilometr do cíle, já už jsem v Lyonu, myslím si, že to vyšlo suprově načasované, že jsem tak nějak řekl, co jsem říct chtěl k těm fyzikálním jednotkám a jejich veličinám, nebo veličinám a jejich jednotkám. Takže pro dnešek to ohledně povídání z fyziky bude všechno. Příště bych ještě k tomu něco doplnil, řekl bych ještě něco právě k těm fyzikálním veličinám, spíše už k těm jednotkám, nějaké násobky, nějaké převody, informace o převodech. Jo, jak jakoby převádět nebo nepřevádět. Tady tudy musím doleva, teda doprava. Co se převádí a jak se to převádí a tak dále. Takže ohledně fyziky by to bylo všechno. Já teď tady zaparkuju návěs ve firmě Carrefour. Přivezl jsem tedy 18 918 kg tuňáku. Koukám, že to vezu tady rovnou do obchodu. Takže doufám, že se tu nějak vymotám. Přijelo zásobování v 1:30 ráno. Chudáci prodavače, prodavačky. Ale tak já jim to tam postavím na rampu a ráno to vyložíme. Takže uvidím, jestli se tam stočím. Tam stále ještě ten jeden návěs. Tam úplně nevím, jestli se stočím. Když to tam zkusím takhle. A já jsem tam měl 11 místo zpátečky. Když to vám také, tak já tam stejně nic neuvidím, takže já potřebuju pohled z tohohle zrcátka. No a jedu přímo do něj. Takže to musím víc zlomit. Koukám, tady zrovna úklidová služba. Samozřejmě, že jo, je 1:30 ráno, takže uklízí mejou silnice. A nevím, jestli se to tam stočím, spíš tamhle postrčím ten zelený návěs. To stojím úplně. Už jsem zlomil až moc teď. Takže to musím trošku stočit zpátky. Ještě to vzít takhle. Tak. A znova přes zrcátko a teď by to možná mohlo klapnout. Nebo furt ještě ne. Nevím, jestli už teď klapne nebo ne. Každopádně návěsu jsem se vyhnul. To je teď to důležitý. Tady ještě popojedu dopředu, tady je lampa. Tak, a teď už to zkusím, jestli to tam točím takhle, tak ho tu také nechají stát. Tak, ještě trošku a budem tam, takže tady samozřejmě to parkování teď nebylo úplně ideální, já jsem se tam blbě najel, ale a hlavně jsem se tam dostal, že jsem nic nerozbil, snažím se opravdu jezdit bez nehod a chci jezdit co nejvíce reálně, takže jsem i rád za každou radu, co a jak, protože přece jenom jakoby s reálným řízením kamionu nemám žádnou zkušenost, takže rady ohledně toho, že třeba méně používat brzdu, že jsem za to rád. A doufám, že bylo i vidět, že jsem se v dnešním videu snažil daleko více používat retardér, který mám tady na tlačítkách. Takže jsem se snažil opravdu používat tuhle tu možnost brzdění,
před křižovatkama, zatáčkama a tak dále. Tak, návěs je připraven k vyložení. Super. Takže jo, takže my jsme v cíli. Takže já to zabrzdím. Dám tam jenom obrysovky. Já jdu vykládat. Děkuji vám za váš čas, který jste tomuto videu věnovali. Věřím, že jste se třeba dozvěděli i něco zajímavého ohledně fyziky. Příště budeme pokračovat, příště si řekneme něco ohledně násobků a dílů fyzikálních jednotek. Dneska to bylo spíše o těch veličinách, jaké veličiny jsou základní, jaké odvozené, jaké doplňkové. No a příště si něco více řekneme o jednotkách, to znamená, jak se jednotky zapisují, jaké mají jednotky specifika, jaké jednotky třeba známe a tak dále. Takže já jdu vykládat, odpojím návěs a ode mě je to pro dnešek již opravdu všechno. Takže mějte se pěkně a příště zase naslyšenou. Tak ahoj.